Believe je největší značka parkovacích ohřívačů a největší továrna na parkovací ohřívače v Číně, která považuje poctivost za život podniku. Specializujeme se na výzkum, vývoj, výrobu a prodej ohřívačů pro automobily. Naše továrna se rozkládá na ploše 25 800 m2 a disponuje profesionálním a rozsáhlým výrobním zařízením a zkušebním vybavením, jakož i standardními nízkoteplotními laboratořemi na plošině a dalšími typy laboratoří. Společnost má nezávislé výzkumné a vývojové instituce. Hlavní technologický tým disponuje předními mezinárodními technologickými rezervami a schopnostmi vývoje a designu výrobků, s přední mezinárodní výrobní a technickou silou. Vývojové, konstrukční a výrobní schopnosti odpovídají špičkové mezinárodní technologické úrovni. V roce 2000 společnost prošla certifikací systému řízení kvality ISO 9001. 2000 získali jsme také certifikaci kvality EU a mnoha dalších zemí a nyní máme desítky mezinárodních patentovaných technologií a 9 high-tech výrobků. Mezi naše výrobky patří parkovací ohřívače, naftové ohřívače, instalatérské ohřívače, kamna na paliva, ohřívač teplé vody all-in-one, ohřívač palivových sporáků all-in-one a mnoho dalších vysoce kvalitních výrobků. Jsou vhodné pro karavany, nákladní automobily, jachty, elektromobily a tak dále. V současné době se naše výrobky vyvážejí do více než 40 zemí a regionů po celém světě a od našich zákazníků neustále dostáváme dobré komentáře. Mezitím poskytujeme také vysoce kvalitní služby OEM, ODM a další služby. Pokud hledáte výrobce parkovacích ohřívačů, pak bude Believe vaší nejlepší volbou.